Tak byl tak bez góla a jsme nemohli pomýšlet na žádný bod. Kdyby jsme dali góla, tak věřím, že ten bod tady byl, ale bohužel dneska jsme nenašli žádného střelce. Je to kruté a gratuluji soupeři k výhře. Tak my jsme věděli, že Zlín změnil úplně styl hry, co se vyměnil trenér, že jsou velmi aktivní, hodně bruslej, napadají. My jsme s tím měli trošku problémy a dneska my můžeme poděkovat jenom brankaři a těm klukům, který odehráli oslabení, který nás vlastně dovedli k té výhře. Odpovídal tomu, že jste vlastně u sebe v tabulce, i ten herní projev na tom ledě, protože pohledem z tribuny to úplně hezký hokej teda nebyl. Jestli se to projevilo i na to? Tak mně přišlo, že druhá třetina byla dobrá, první my jsme byli ještě v autobuse, a jinak to odpovídalo boj, golmani to drželi oba dva, možná kdyby se to rozstřílel, tak ten hokej byl lepší, ale nedokážu to posoudit takhle z vrchu. Možná příště půjdu na vrch a skouknu to z vrchu. Tak já si myslím, že tam z naší strany hlavně teda ty přesilovky. Jsme dostali dvě přesilovky první, ty se nám nepovedly a pak vlastně nám to vneslo akorát tak nervozitu, každý další vyloučení soupeře na naši vůli. Ty přesilovky jsme sehráli velmi špatně.